Na každém záleží. Každé dítě má stejné právo na vzdělávání jako ostatní. Vítejte u videa projektu Podpora rovných příležitostí, který realizuje Národní pedagogický institut České republiky. Projekt podporuje školy s vyšším poměrem žáků se sociálním znevýhodněním a pomáhá tím snižovat nerovnosti ve vzdělávání v souladu s cíly strategie 2030+. Dobrý den, vítejte na kulatém stole k tématu dalšího vzdělávání a profesního rozvoje pedagogických pracovníků projektu Podpora rovných příležitostí. Jehož cílem je navrhnout a ověřit budoucí systém financování škol s vyšším počtem žáků se sociálním znevýhodněním. Ti žáci se sociálním znevýhodněním, je to vlastně docela velká skupina, zahrnuje žáky, kteří třeba nemají přiměřenou podporu vzdělávání v domácím prostředí, nebo nemají dostatečně osvojený vyučovací jazyk, nebo se u nich objevuje náročné chování z nezdravotních důvodů a popřípadě mají malou motivaci k učení a nebo nízkou účast ve vzdělávání. Těch kategorií je ještě daleko víc. Koho by to zajímalo, může se podívat na identifikaci sociálního znevýhodnění na webu zapojimevšechny.cz. Dnes nebude řeč přímo o žácích, ale o osobách, které mají vliv na to, jak se žáci ve školách cítí a jak se jejich potenciál rozvíjí, tedy o pedagogických pracovnících a hlavně jejich profesním rozvoji. O tomto tématu budeme mluvit s osobami více než povolanými, protože oba dva naši hosté mají zkušenost s řízením školy, ale i s provázením pedagogů v podobě třeba lektorování, coachingu či mentoringu. Já bych vás na začátek poprosila, abyste se představili, krátce o sobě něco řekli a ve zkratce shrnuli váš příběh jako ředitele školy. A jako první bych poprosila dámu Zdenku Juklovou. Prosím o představení. Dobrý den. Přijíždím sem ze severu Čech, kde jsem působila jako ředitelka v malé škole nebo ve středně velké škole, kde jsem dostala zadání vlastně udělat z běžné škole školu inkluzivní. A nebylo to vůbec jednoduché, stáli za mnou lidé z města, zřizovatelé. To mi hodně pomohlo. Vize byla jasná, ale přijetí ve škole nebylo vůbec jednoduché. Takže tam hned z počátku jsem se setkala s tím, že jsem musela sáhnout po nástrojích mimo školu i po mentoringu. A nakonec mě to oslovilo tak, že v současné době už neřediteluji, ale živím se mentoringem a provázením vedení škol. Děkuji. Bych prosila pana ředitele Pavla Škramlíka. Já přijím taky ze severních Čech, z Litvínova, kde pracuji jako ředitel školy už 22 let. A jinak pracuji občas jako mentor, coach nebo lektor. Pracuji pro Akademii Lipchavy, kde vedu tým, který podporuje ředitele a učitele. Ale srdcem jsem učitelem prvního stupně. Baví mě Forsteinovo instrumentální obohacování. Já jsem měl to štěstí, že jsem v 90. letech byl členem PAU, Přátel angažovaného učení, což byla organizace, kde se scházeli a učili se navzájem učitelé, ředitelé od sebe, kde jsem vlastně poprvé zažil něco, čemu se dneska říká mentoring nebo bench learning, návštěvy škol, prostě podporu a inspiraci. No a pak přišla nabídka řídit malotřídní školu, což mě bavilo moc, protože jsem učitel prvního stupně. No a pak přišla nabídka řídit velkou školu, kterou řídím 22 let. A vlastně ten můj příběh začal jako ředitel, který se soustředil na rychlé zavádění změn do nepřipraveného systému. A dneska už vím, že to není cesta. A doufám, že se dneska budeme bavit o té cestě vzdělávání, která je prostě daleko přímější a rychlejší a vede k osobnostním změnám. Děkuju. Tak jako ředitele vlastně začínající jste museli mít nějakou vizi, kam chcete tu školu dotáhnout a nějaké sdílené hodnoty, které jste museli s těmi učiteli řešit a prožívat. A což si myslím, že klade vysoké nároky na ředitele. A ředitel sám vlastně by měl být schopen využít nějakou podporu externí. A jestli můžete sdílet s námi to, co vám pomáhalo pro váš profesní rozvoj
a k tomu, k té roli toho ředitele? Já bych navázala na to, co jsem říkala. Jako moje zadání bylo inkluzivní škola, to znamená, že s nějakou vizí jsem přicházela, s nějakou svojí historií učitelky, ale i člověka mimo školství. Jsem měla jako spoustu hodnot, které byly pro mě nepřekročitelné. Velké překvapení bylo, když jsem přišla do té školy, že těch 10 mých hodnot vlastně nejsou hodnoty sboru. Že musíme hledat nějakou společnou cestu. Zkoušela sama, velmi brzy jsem zjistila, že to bude snažší, když použiju někoho neutrálního zvenku. Takže to byl vlastně první kontakt s experty mimo školu, kde mi to hodně pomohlo, kde jsme třeba i v rámci nějakého výjezdu s mentorkou, možná koučkou, já nevím, dneska si těžko dá tato role definovat ve školství, hledali shodu mezi tím, co chci já a co jsme schopni jako škola vůbec udělat. A z těch 10 hodnot bylo 6. A i to je dobrý, protože to byly hodnoty sdílené. Tak jsme na to šli my. A co u vás? Jo. No já začnu spíš u sebe, co? Já jsem začal využívat pro svůj profesní rozvoj. Já si myslím, že je totiž hodně důležité najít tu konkrétní potřebu. A že někdy v tom vzdělávání je důležité zaměřit se na znalost, někdy na dovednost a někdy na nějaký postoj nebo nějaké kompetence. A podle toho je třeba volit strategii. A když navážu na ten můj příběh, tak já jsem ze začátku jako ředitel dělal spoustu chyb, protože jsem do nepřipraveného prostředí chtěl zavádět změny poměrně rychle. Nějaké svoje hodnoty, postoje, vize jsem na sílu cpal do lidí a ono na to nebylo připraveno prostředí. Takže dneska už vím, že prostě pokud někdo je připraven na to nasávat do sebe znalosti a jeho potřeba je zaměřená na znalost, tak k tomu je vhodný seminář nebo literatura. Když někdo chce rozvíjet svoje dovednosti, dovednosti učitele, tak potom využije služby mentora, případně kouče. A pokud někdo chce opravdu jako přemýšlet o tom, jak svoji práci dělá, přemýšlet o postojích, hodnotách, no tak potom pro takového člověka ve škole, a konec konců je to i můj případ, volím nějaký dlouhodobější výcvik, který je třeba zaměřený transformačně, osobnostně. Děkuju. Mě teď napadá, že vy jste vlastně oba ředitele, kteří měli úplně jako jasnou vizi. A když třeba ředitel nemá tu vizi, nebo teprve o ní přemýšlí, tak jestli třeba stáže můžou jako mu v tom pomoct? Já si myslím, že jo. Já ani nevím, která cesta je lepší. Jo? Protože já vždycky, když hovořím se svými kolegy řediteli, tak říkám, jako těch cest je víc. A někdy může přijít ředitel s tím jasným fokusem, kam chce tu školu vést. Někdy to může být jako celkový nastavení školy. Já se poslední dobou hodně zabývám procesem změny. Procesem změny ve školství to není vůbec jednoduchý. A vím, že tam musí být nějaký akcelerátor. Někdo, kdo tu naléhavost, jakoby ty změny toho růstu pociťuje. A ne vždycky jako nutně to musí být ředitel, ale někdo ano. To znamená, že ten impuls tam musí nějak přijít. A v tom případě pak je lepší, když ty hodnoty školy jako jdou tak trošku demokraticky od spodu a ředitel hodně naslouchá, protože ředitel, který nenaslouchá, je tady, něco si myslí a tady je sbor a ten si myslí něco jiného, ta škola se vlastně jako nerozvíjí. A kde já, vy jste hovořil o hodnotách a o postojích. A to si myslím, že je hrozně důležitý a je to věc, která se jako neudělá za rok, za dva, že to je proces možná na těch 20 let. Vím to, protože po tom mým působení jsme byli někde na poloviční cestě a změna postojů jako vyžaduje hodně velkou práci sám na sobě. Teď jsem zaznamenala, že důležitý je vlastně to společné směřování, nějaká ta společná vize, tak něco ke spolupráci mezi pedagogy, jestli bychom mohli se zmínit o tom, jak přispívá k profesnímu rozvoji pedagogů vlastní zdroje ve škole, jestli třeba tandemové učení nebo nějaká kolegiální podpora ve formě učících se skupin, nebo tak, jestli s tím máte vlastní zkušenosti. No já bych začal možná ještě trošku ze široka, protože já si myslím, že ta vize pro školu je něco naprosto zásadního a že je vlastně ve škole docela důležitý,
aby ředitel byl tím pedagogickým lídrem, se dneska říká, ale někým, kdo má svoji vizi, která není zaměřená na budovy, ale která je zaměřená spíš na učení dětí. A pokud ředitel na sobě v tomhletom smyslu pracuje a ten svůj příběh nějak žije a promítá to do kultury a klimatu školy, tak je velmi pravděpodobný, že se bude měnit kultura a klima školy. A přes učitele to prostředí potom doputuje až k žákům. Takže za mě zásadní informace je, aby ředitel školy byl ten, který buduje kulturu, klima a prostředí bezpečí. Protože teprve v tom prostředí bezpečí a důvěry, kde není tolik kontroly, se může dít to, o co usilujeme. A to je bezpečný vzájemný návštěvy v hodinách, párová výuka nebo tandemová výuka. A to všechno potom směřuje k tomu, že se vlastně ve školách stávají komunity učící se, kteří třeba sami chtějí vytvářet neformální týmy, zaměřují se na určité věci ve škole a budují tu kulturu, která je učící se. Jo, můžu s váma souhlasit z části, ale když si představím školy, kde se pohybuju, tak leckdy jako ta vize toho ředitele je fakt málo, protože ta vize by měla být sdílená a ono to někdy jako hodně dlouho trvá, protože poslední dobou si vždycky říkám, že změna nebo růst je možný jedině tam, kde chci. A ty lidi jako žijou možná v prostředí, kde dlouho byli frustrovaní, kde nebyl žádný pohyb. A jako získat ty lidi, třeba velký sbor, 50 učitelů, proto, aby začali být všichni nadšení z něčeho, co děláme nového, tak to nemusí být jednoduché. Já si myslím, že ředitel by tady neměl zůstat jako osamocen, a tak jste to určitě i vnímal. Být obklopen lidmi, kteří to vnímají stejně a pomáhají mu vlastně tu jeho vizi. Protože souhlasím s vámi, že musí mít především ředitel, musí jít příkladem, musí se sám vzdělávat, musí sám experimentovat, musí vysvětlovat učitelům, že to všechno, co děláme tady, děláme kvůli učení dětí. Protože jinak by to nemělo smysl, ale kdyby zůstal sám, tak se mu to nemůže povést. To znamená, on musí takovou tu sněhovou kouli a nabalovat na sebe další a další učitele, vytvářet ty lídry, jak o tom hovoříte. Jo, to je určitě v souladu s tím, co jsem myslel. Tak teď bychom na to možná navázali, tak pokud se už řediteli podaří vlastně vzbudit v pedagogickém sboru zájem o vzdělávání, tak jaké třeba formy nebo metody jsou z vaší zkušenosti jako nejúspěšnější nebo mají největší dopad? Ty jsi, Terko, zmiňovala stáže, jo. Já si myslím, že to je hrozně důležité, protože když o tom jenom mluvíte a ten ředitel přijde a řekne, já otevírám hodinu, přijďte se podívat, jak to dělám, pojďme, vzděláme se pro zborovnu nějaké školení, tak jako budeme ty informace sbírat, je to strašně důležitý, je to první krok. Ale vlastně taková ta obava učitelů, no jo, to je dobrý, ale asi ne pro mě, protože já to dělám trošku jinak, takový ten strach z něčeho, co neznám, ale vyjet někam, vyjet do nějaké školy, kde se to daří, jít se do té hodiny podívat, vidět, jak děti reagují na toho učitele s tímto přístupem, nebo mít ještě tu úžasnou možnost třeba vyjet do zahraničí a vidět, že to jako dlouhodobě může někde fungovat, že to už nedělá jenom jeden učitel, ale více kantorů, tak to si myslím, že je jeden z těch vzdělávacích prvků. Jo. Samostudium určitě, stáže určitě, ale ještě bez těch externích jako odborníků, vzdělávání taky, ale něco to potřebuje navíc, nebo co myslíte? No, já si pamatuju na dobu, kdy jsme zaváděli změny ve škole a ne, u nás ve škole se změny zaváděly vždycky velmi jako propracovaně, promyšleně a postupně. Takže vzpomínám si, když jsme zaváděli matematiku pana profesora Hejného před 15 lety, tak jsme si pozvali Jitku Michnovou, která nám udělala seminář. Kolegyně, včetně mě to zaujalo, tak jsme si domluvili stáž u Vítka Berana v Kudraticích a jeli jsme se tam podívat. A to je vlastně to, co potom přivedlo ty kolegy k tomu, že matematika Hejného je něco, bez čeho nemůžeme žít, a zavedla se v celé škole. Dneska ve škole funguje 15 let. Takhle si myslím, že je možný zavádět změny, a nic to nestojí. Je se podívat v bezpečném prostředí do jiné školy, podívat se, co tam mají stejně, co tam mají lépe, inspirovat se, ale konec konců i se podívat, co je u nás třeba lepšího než někde jinde, je velmi jednoduchá věc.
která nic nestojí a je pro lidi velmi užitečná. Když zmíním dál, v tom našem příběhu, tak kromě návštěvy škol, my jsme začínali hodně s externím mentoringem. Přicházeli k nám do školy odborníci, třeba na matematickou gramotnost, to jsem zmiňoval, čtenářskou gramotnost. A ty lidi s námi pracovali dlouhodobě. Nejenom, že měli vzdělávání pro sborovnu, ale ukazovali, jak učit. Měli otevřené hodiny. V bezpečném prostředí se na ně mohli lidi podívat. A teprve potom do toho bezpečného, připraveného prostředí jsme zaváděli tu individualizovanou podporu ve formě třeba mentoringu s konkrétním cílem rozvoje, já nevím, čtenářství nebo gramotností. Takže externí mentoring. Dneska už jsme na tom tak, že neděláme moc seminářů pro sborovnu, ale spíš podporujeme dlouhodobý směřování osobnostního rozvoje. My jsme škola, která propaguje Forsteinovo instrumentální uvědomování, takže spousta kolegů jela na výcvik a inspirovala se Forsteinem v komunikaci, v kladení otázek a vlastně tohle to potom přivádí do školy a ve škole se snažíme o zprostředkované učení. Ale je to jenom tím, že dlouhodobě, mnoho let, pracujeme na nějaký konkrétní vizi, konkrétním rozvoji toho vzdělávání a dotýká se to většiny lidí ve sboru. Ne proto, že by to chtěl ředitel, ale že je to potřeba té školy. Takže když to shrnu, tak od těch stáží externího mentoringu, dneska přes interní mentory, které máme ve škole, vzdělávání sborovny, se dostáváme k dlouhodobým výcvikům, vždycky zaměřeným na nějakou věc, kterou chceme ve škole rozvíjet. Já navážu, jako moje zkušenost je možná podobná, možná trošku jiná. Protože když jsem do školy přišla, tak ta škola byla jako docela spokojená, byla zakonzervovaná v nějakém stavu, ten sbor byl zhruba stejně starý, 50+, byli spokojení s tím, jak to tam funguje a nebyli připraveni dělat jako nic. Jo. To znamená, v ten moment si vůbec neumím představit, že by jako všichni jeli rovnou na stáž. Tam chyběla ta prvotní informace, to něco teda stojí. To znamená, že jsme si vytyčili vždycky nějaké stěžení téma na ten začátek. Pamatuju si, že jsme začínali se čtenářskou gramotností, protože jsme se shodli v tom, že když nebudeme rozumět textu, nemůžeme se učit fyziku, nemůžeme se učit žádný jiný předměty. A na tom vlastně jsme začali pracovat. To znamená, že naopak jsme opustili vzdělávání každého pedagoga jako ve svém, že tam to ani nebylo nastavené, prostě jsem chemikář, jedu na chemický, tak jsme tomu dali trošičku nějaký řád. A teprve následně poté, po těch vstupních informacích, které učitelé dostali, jsme si mysleli naivně, že to stačí, jo. Že když dáme další školení, že to bude zase stačit a ono se nic nedělo. Takže v ten moment právě jsem si říkala, co se děje a v té době já už jsem využívala teda jako koučku, mentorku, tak jsme se o tom hodně bavili a ona říkala, tak zkus mentoring pro učitele, podpoříme lídry, jo, tak. A najednou byl další problém, o kterém vy jste nehovořil, ale u mě to nastalo, že se ty lidé jako báli pustit někoho cizého k sobě a už vůbec ne do hodin. To znám mentoring, co to jako znamená. A teď jako bylo ještě takové velké období, kdy vlastně pionýři v tom slova smyslu průkopníci, kteří řekli, tak jo, já do toho půjdu. A teprve ta vlastní zkušenost, že je to pro ně bezpečné, že jim to něco přináší, že se posouvají, tak to zase trvalo poměrně jako značnou dobu, ale vlastně se to hodně akcelerovalo. Na tom já si hodně stojím. Informace formou vzdělávání a hned na to něco. Buď externí, nebo interní mentoring, interní určitě. My jsme potom záhy zjistili, že jako na to nebudeme mít tolik peněz, aby jsme to platili všechno. Tak jsme se proškolili s mojí zástupkyní v mentoringu a zkoušeli jsme to uvnitř. Má to své háčky, protože vedení, jako když mentoruje vlastní učitele, tak někdy přece jenom musíme jako ředitele i řídit. A i když si řekneme, že budeme mít ten koučovat přístup a tak dále, tak jako jsou věci, které se takhle jako vyřešit nedají, ale našli jsme to, že 90% učitelů, někteří se mnou, někteří s kolegyní byli schopni tuhle tu podporu přijímat a tam došlo potom k velkému posunu. A možná ještě i jiné věci, supervize, nevím, používali jste někdy? Používali, ale ještě mám potřebu doplnit to, co jste říkala.
nebo spíš zdůraznit, protože myslím si, že to zásadní je, co by měl dělat ředitel. A zmiňuji to možná už opakovaně, ale protože mi to přijde velmi důležitý, je budovat bezpečný prostředí, ve kterém je důvěra a minimum kontroly. A pokud se tohleto prostředí nevybuduje, tak je vlastně dost kontraproduktivní zavádět mentoring nebo coaching do školy, protože to prostě nepadne na úrodnou půdu. Naopak to v tom systému může udělat spoustu zla. Takže za mě je důležitý tohle, neuspěchat to a vlastně budovat takový prostředí, aby učitelé sami se chtěli navštěvovat, aby měli tu potřebu se vzájemně obohacovat, učit s otevřenými dveřmi, vyměňovat si třídy, společně sdílet. A ředitel je ten, který nastavuje ta pravidla. A teprve potom do toho připraveného prostředí je možný podle mě pustit interní mentoring anebo vzájemné učení. A dalším krokem je, že vlastně učitelé sami od sebe potom vytváření jakýsi učící se komunity, ale zase za mě ideálně na dobrovolné bázi, kde sami vyhledají nějaký téma a jeden učitel se stane nějakým neformálním lídrem a přizve k tomu další kolegy, kteří potom společně něco ve škole vytvářejí. A ještě bych chtěl podtrhnout jednu věc, že nesmírně důležitý zmapovat všechny potřeby těch učitelů. Protože někdy je tou potřebou znalost a pak je třeba využít úplně jiný typ podpory, někdy dovednost a někdy osobnostní rozvoj. A to má všechno jako svůj vývoj a nedá se to uspěchat. Určitě s váma souhlasím. Někde to trvá mnoho let, někde to jde rychleji, zase záleží, jak je to nastavené. Tady naše zkušenost je možná v tom, že záleží na tom, jak opravdu je ten sbor připravený, jak hodně je tam lidí, kteří chtějí, kteří kopou za tu vizi, protože my jsme si řekli na začátku, že ředitel má přijít s vizí, že ta vize má být pochopená, protože moje zkušenost je, že když jsme třeba měli hodnotu respekt, tak dokonce i došlo takhle pro mě jasný hodnotě k tomu, že odsud až pocud jsme chápali, co to znamená respekt. To znamená i tohleto období vyjasňovat si, co to konkrétně znamená v mé práci učitele, jak vlastně funguju směrem k dětem. Vy hovoříte o tom klima, za mě jako přesto jako nejede. Nemá cenu, aby se děti učili, když se necítí bezpečně. To znamená klima ve třídě, klima ve škole, kultura, ale ono se to taky jako nestane samo a hned, jenom tím, že budu jako ředitel, který nehodnotí, který bude podporující, já budu potřebovat tohleto jako hodně vysvětlovat, hodně s těmi lidmi mluvit. Souhlasím s vámi, že nejdůležitější je netlačit na pilu. Dobrovolnost. Dokonce si vzpomínám na takovou situaci, kdy mentorka říkala, hele, jako vidím a sama jsem to cítila, že komunikace mezi učiteli jako není úplně respektující. A už vůbec ne k dětem v tom počátku. Že je potřeba s tím něco udělat, tak jsme říkali, jo, jdeme, tak školení, jo. A to byly ty počátky, prostě školení, ono se to vyřeší. A ona říká, tak dobrovolně. A se říká, nikdo nepřijde. A dneska to používám jako příklad, když podporuju jiné školy, protože přišli. Samozřejmě přijdou ty, kteří chtějí, přijdou ty, kteří potřebují být vidět, že tam jako byli, a pak přijdou zvědavci. A ty zvědavci odpadnou, tak příště jich přijde méně, ale právě tam vznikne ta skupina, o které jsem mluvila, že je strašně důležitý, aby v té škole vznikalo nějaké jádro. Úplně jedno, jak tomu budeme říkat, jestli to jsou lídři, nebo jestli to je nějaký střední článek ve škole, nebo cokoliv jiného, ale lidi, kteří prostě tu školu posouvají a nabalují na sebe další kolegy. A pak teprve začnou vznikat ty skupiny. Jo. Pak si vzpomínám, jak jedu okolo školy, ono se tam večer svítí, říkám, ježi, zapomněli zasnout v kabinetu, zastavím, doběhnu tam a tam čtyři učitele řeší něco strašně do výuky, prostě zapomněli jít domů. Tak to mi samozřejmě udělalo na jednu stranu radost, na druhou stranu jsem si říkala, ne, jako mají taky svůj život a není to úplně zdravý nastavení, ale vnímám to všechno jako proces, který možná až úplně na konci vede k ty změně toho postoje. Protože za mě někteří učitelé, to možná i ta skupina, která to dělá jenom proto, že v této škole se to chce a je to normální a je to nějaký standard. Zpočátku to nedělám, protože to já jako vnitřně chci, tak časem, když zjistí, že jim to přináší nějaký efekt, třeba to, že se jim líp učí, že děti méně zlobí při hodině, tak vlastně jakoby to přijmou za svý. Jo? To znamená, že to přijetí té vize taky není jako lusknutím prstu. Nebo tak já to aspoň vnímám.
Já to vnímám stejně, jenom zase potrhnu osobnostní rozvoj a transformační rozvoj. Myslím si, že pokud se dospěje ve škole k tomu, že ředitel pracuje na svém transformačním rozvoji, tak je velmi pravděpodobný, že to, co kolem sebe šíří, se propisuje k těm učitelům a to se propisuje k dětem. A stejně tak je to u učitelů. Já dokonce úplně nevěřím na to, že někoho můžete změnit, no, že někoho můžete motivovat. Myslím si, že můžete jenom budovat prostředí, ve kterém se to může dít, a druhou věc, kterou můžete dělat, můžete pracovat sám na sobě. A pokud pracujete sám na sobě, tak znova říkám, že je pravděpodobný, že měníte to okolí. Ale nelze nikoho změnit. Tady je shoda, protože vlastně i to, co tady asi děláme pro učitele a pro školy, je, že nemůžu změnit děti, můžu změnit jako učitelka sama sebe a své přístupy a své hodnoty možná, a pak se mi to projeví v tom dobrém, takže tady maximální shoda a soulad. Já myslím, že to máme všude. Jo. Tak já bych možná navázala ještě páskou. Když už se podaří vlastně vzbudit ten zájem nebo podpořit vnitřní motivaci učitelů, tak pak by ředitel měl přijít s tím, že poskytne jim vlastně nějakou kvalitní podporu, třeba zvnějšku v podobě nějakého dalšího vzdělávání nebo mentoringu a coachingu. A moje otázka směřuje k tomu, podle čeho vybíráte vzdělavatele nebo průvodce svých pedagogů. Tak já možná začnu. Já jsem v tomhle hodně velký kritik. Takže když si vzpomínám na sebe, když jsem ředitelovala, tak většinu věcí jsem si vyzkoušela na sobě. Jako hodně jsem si testovala ty vzdělávací organizace tím, že jsem se sama účastnila nějakých seminářů, snažila jsem se osobně poznat ty lektory, jak to mají nastavené, v jaké filozofii jedou a vlastně co přináší a i formy. Jakoby něco jiného, nějaký frontální seminář a něco jiného, když jako donutí mý učitele přemýšlet. Takže pak se to nějakým časem krystalizovalo na poměrně málo jako vzdělávacích organizací, s kterými jsme spolupracovali. Nicméně tam pořád zůstaly oborové semináře, do kterých, když jsme byli s učitelem domluveni na jeho jednak osobnostním, ale i pedagogickém růstu, to znamená ten osobnostní, anebo to, co bylo v linii podpory, jako kam jdeme jako škola, na čem pracujeme všichni, tak tam jsme to hodně usměrňovali. Naopak, když někdo chtěl na badatelskou výuku a nebylo to zrovna v tom roce jako naše téma a věděla jsem, že ano, tohle to je dobrý poskytovatel, tak proč ne? Ale rozhodně jsme zrušili tu živelnost, která v té škole kdysi byla, že prostě některé učitelky třeba chtěly jít do Liberce a nakoupit si před Vánocem, tak si našli vhodný seminář, tak to potom už teda nefungovalo. Já úplně nevím, měla jsem samozřejmě taky jednu chvíli zpracovaný nějaký jako poměrně materiál, kde jsem si popsala, co vlastně chci, v jakém směru by se měli učitele vzdělávat. Bylo to dáno taky hodně tím, že jsme tam měli právě hodně starý sbor a že se jako obměňoval, to znamená, bylo potřeba jakoby doplnit vzdělání v některých oborech a tak dále. Myslím si, že ten kontext ty školy, že tohle je nepřenositelný, že každý ředitel by měl být v tom profesionál, aby se sám rozhodl, jak na to půjde, a že těch cest je určitě víc. No, my jsme volili tuhle. Jako to zásadní jsme školili sbor dobrovolně, to znamená od pár lidí až po všechny, podle toho, kolik přišlo, a v těch specifických věcech jsme podporovali ty lidi, v čem jako byli připraveni růst. Tam jsme šli hodně, já myslím, že se tomu říká ty plány osobního rozvoje. Možná, že jsme tomu tak neříkali, ale minimálně jsme s těmi lidmi jako mluvili, hledali jsme, vlastně pomáhali jsme jim vytyčit cíl, protože za mě v českém školství je obrovský problém, že neumíme, nechápeme význam slova cíl. Ani v tom osobním, ani někdy v tom pedagogickém školním. Zase bych navázal koučovacím přístupem, jo? Protože teprve když já jsem se sám stal koučem a začal jsem pěstovat ve škole koučovací přístup, který se mimo jiné projevuje tím, že se víc ptáte a mi dáváte odpovědi, tak to začalo spoustu věcí, si myslím, ve škole měnit. A dneska to vede k tomu zprostředkovanému učení, to je zase přes Forsteina, že většina učitelů už chápe význam otázky, chápe význam cíle, chápe význam reflexe. A to potom se promítá v tom zprostředkovaném učení a v kvalitě výuky. Ale k té vaší otázce, já zase znova podtrhuji, že je vždycky priorita se zamyslet, jaká je rozvojová potřeba. Co vlastně pro kterého konkrétního učitele i pro konkrétní sbor potřebujeme. Některý sbor potřebuje znalost. Jo. Některý sbor potřebuje dovednost.
A některý sbor potřebuje úplně něco jiného. Diskuzi nebo individuální podporu. A tam je vždycky důležitá ta osobnost lektora. Pro mě i hodnoty té vzdělávací organizace jsou naprosto zásadní. A třetí věc, kterou bych zmínil, je forma té práce. Já úplně nevěřím na to, že přednáška nebo čtyřhodinové povídání lektora může v hlavách těch účastníků něco změnit. To znamená za mě ideální věc, dlouhodobé, prožitkové, kvalitní výcviky, vedené třeba koučovacím způsobem nebo nějakým transformačním prožitkovým způsobem. A jak jsem se k těm lektorům vlastně dostával, je to zase ten osobní příběh. Jo. Přátel angažovaného učení, trvalá obnova školy. To jsou komunity ředitelů, kde jsme se vzájemně inspirovali, učili se od sebe, navštěvovali se a doporučovali si i kvalitní lektory. Já vám děkuji za to, co jste s náma teď nazdílel, a vzpomínám, že ještě tady viselo ve vzduchu téma supervize, na které jsme neodpověděli, tak jestli někdo z vás má zkušenost se supervizí ve škole, jestli byste mohli pozdílet. Já zkusím nazdílet jak dobrou, příklad dobré praxe, tak i vlastně nepovedená praxe. Supervizi jsme měli možnost v rámci jednoho projektu ve škole využít. Ta nepovedená byla v tom, že nám volali ze zřizovatele, že mají supervizorku, že jim zbyly peníze, že to nestihnou využít, jestli jako škola nechceme. Tak jsem říkala, no, tak super, proč to nevyužít? Jsem říkala, a jako kdo, jo? Protože vždycky by to mělo být dobrovolné, mělo by to být chtěné. No tak pak jsme si říkali, tak dobře, tak školní poradenské pracoviště, tak jdem vždycky do všeho společně. Byli jsme i celé vedení vlastně účastnit, tak jsme do toho šli. A to je příklad jako nepovedené supervize, protože supervize je o vztazích. A ty vztahy tam byly ne ještě jako úplně vyladěné. Byli jsme vlastně v takovém tom varu, kdy jsme hledali nějakou názorovou schodu a měli jsme za sebou možná i nějaké období malých konfliktů osobních mezi sebou. A paní supervizorka to téma otevřela. Ono to jako vygradovalo a ona nepoužila žádný nástroj, aby jsme odešli z té supervize v pohodě. My jsme odešli naštvaní, ještě víc rozhádaní, vlastně něco, co bylo už skoro jako v pohodě, najednou se odevřelo a nevyřešilo. Takže to je příklad jako supervize, která se fakt ve škole nepovedla. Pak jsme se toho trošičku jako báli a měli jsme obrovské štěstí, že jsme potkali jednu kolegyni, která nám nabídla podporu. My jsme to v té době vlastně neobjednávali jako supervizi, protože jsme říkali, dobře, externí podpora se vždycky hodí. A ona nám nabídla formát, že pro nějakých 6 až 8 pedagogů odpoledne ještě s kolegou přijdou a že můžeme přijít s nějakým tématem a řešit vztahové věci, což je supervize. A to se objevilo jako super a vlastně to fungovalo tak, že jezdila jednou za 2 měsíce, kolegové se vždycky jako nahlásili, kdo má zájem, takže někteří tam chodili pravidelně, někdo to přišel ochutnat třeba jednou a velmi brzy jsme se naučili tam přinést třeba nějaké téma, jo. Nevíme si rady s nějakým žákem. A vlastně v rámci té supervize pod vedením fakt odborníků se nám jako podařilo vzájemně hledat jako řešení a samozřejmě bylo na tom člověku, který to téma přines, jestli to, co tam bylo, si odnese a udělá, anebo ne, protože to je nakonec u mentoringu i coachingu taky. My jim pomáháme, ale to rozhodnutí je vždycky na tom učiteli nebo na tom klientovi a myslím, že v tom pokračují dál a to školu hodně posunulo, protože ono právě, jak mluvíte o tom, že je důležité jakoby mít dobrou kulturu, dobrý klima, bezpečný prostředí, ono to fakt jako v těch školách, kde máte hodně vyhořelých učitelů, hodně učitelů, kteří jakoby už vidím to teď u vás na severu, kam jezdím, v některých školách, kde jako opravdu už nemůžou, tak tam si myslím, že ta supervize by měla význam, ale musí za mě vědět, ty učitelé do čeho jdou, musí bezpečnou možnost si to vyzkoušet a říct, nechci pokračovat a měl by to být profík, který to umí a nedovolí, aby odešli domů jako v rozbitým stavu. Aby šli domů právě v ty pohodě, že jo, buď v tom nejsem sám, nebo to má nějaké řešení. Tak supervize ano, ale opatrně, ale ono mentoring a coaching je asi to samý. Vždycky dobrovolně a vždycky do připraveného prostředí, jo. A vždycky s profesionálem. Přesně tak.
Já jak to tady poslouchám, dělala jsem si nějaký poznámky, tak si dovolím krátké shrnutí udělat. Tak pro mě vyplývá z toho, že jako jádro dnešního povídání, že ředitel hraje velmi důležitou roli v profesním rozvoji pedagogů. Že musí mít nějakou vizi školy a měl by komunikovat a podporovat dílené hodnoty ve škole. Pak, že by měl jít vlastním příkladem, tím, že pracuje sám na sobě. Ale zároveň by si měl umět nechat si sám pomoci nějakou externí podporou, třeba coachingem nebo mentoringem, nebo se třeba někde inspirovat na nějakých stážích. Pak, že by měl podporovat dobré klima ve škole a vytvářet prostor pro vzájemné sdílení a učení a natchnout pedagogy vlastně pro profesní rozvoj, protože bez toho by to asi šlo těžko. No a pak ve chvíli, kdy je natchne, tak už by měl vlastně být schopen nabídnout nějaké kvalitní nástroje pro zlepšování nejenom těch profesních dovedností, jako pro zlepšování toho učitelského řemesla, ale pro zlepšování nebo udržování dobrého klimatu v pedagogickém sboru. Tak jestli se mi podařilo to shrnout, to, o čem jsme tady dneska mluvili, tak můžete třeba ještě buď rozporovat nebo potvrdit, anebo ještě třeba něco na závěr říct. Já si myslím, Terko, že se ti to povedlo jakoby fakt vystihnout to, co jsme tady mnoha slovy vyjádřili, ty jsi to tak jako zhutnila. To, co mně se chce v tenhle moment říct, je, že možná ještě nad tím je to uvědomění toho ředitele, že žijeme v jiné době, že ta doba se rychle mění a že vlastně ta hierarchická organizace, jak dřív byla škola budovaná, po staletí možná, už není funkční pro to, abychom připravili děti pro život a že jeho úkol je vlastně převést tu standardní strukturu do nějaké učící se organizace a vytvářet proto podmínky. A k tomu se právě musí vzdělávat a používat všechny ty prostředky, které si tady vyjmenovala. Já myslím, že se vám to povedlo výborně. Já bych jenom doplnil, že z pozice ředitele, že role ředitele je velmi osamělá pozice. A za mě by bylo prýma, kdyby si ředitelé dovolili získat nějakou podporu. A to podporu dlouhodobou, podporu ve formě mentora, ve formě kouče. A kdyby ředitelé si uvědomovali, že pro svůj profesní růst, rozvoj a podporu toho, co jsme tady říkali, bezpečného prostředí a klimatu, je potřeba, aby se oni sami měnili a pracovali na sobě. A druhá věc, která možná zazněla, ale kterou opakuju po několikáté, přijde mi velmi důležitá. Se systémem vždycky udělá neúplně šťastné věci to, když je nepřipraven na určité změny. A já kolem sebe velmi často vidím to, že do nepřipraveného prostředí se snažíme dávat supervize a kouče a mentory a to prostředí to nepojme. A vlastně je to potom kontraproduktivní. A ty dveře se uzavřou. Ono, věci, které fungují, trvají mnohem déle, ale pak mají delší dopad. Takže dopřejme si i čas. Netlačme úplně na pilu, jako jsem to dělal já v začátku svojí ředitelské kariéry. A potom je větší pravděpodobnost, že se ve školách budeme cítit dobře a budeme dobře učit naše děti. Tak moc děkuji za doplnění a děkuji vlastně za celé dnešní dopoledne a za to, že jste byli ochotní sdílet s námi vaše zkušenosti a za vaše cenné postřehy. Moc děkuji. A vám u obrazovek, pokud jste dokoukali až do konce, tak děkujeme za pozornost, za tuto dlouhou pozornost, kterou jste nám věnovali. A pokud vás zaujme třeba nějaké další video, na stránkách Zapojíme všechny CZ, budeme rádi. Naschledanou. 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 Toto video pro vás natočil Národní pedagogický institut České republiky. Projekt Podpora rovných příležitostí je financován z Next Generation EU.